Hello everyone. Ahojte všichni. So my name is Xavier. Jmenuji se Xavier. And I want to share other good news. A chci s vámi sdílet další dobré zprávy. Tomorrow at 6 p.m. Zítra v 6 večer. We will have some workshops here in this church. Budeme mít v této církvi nějaké workshopy. Workshops with like about personal time with God. Budeme mít workshop osobní času s Bohem. Why to preach the gospel? Proč kázat evangelium? And some dance practice. A budeme mít taky nějaké trénink tanců. Maybe you saw in the video people dancing, right? Možná jste viděli na videu, že lidé tančí, že jo? And we do believe that when we dance in the street, a věříme, že když tančíme v ulicích, it's bring joy to people. Tak to přináší lidem radost. And they are more open to hear the gospel. A jsou více otevření na to, aby slyšeli evangelium. So come to the workshop tomorrow night. Takže přijdejte se k nám zítra večer na workshop. We will be here. Budeme tady. Amen. Amen. So today I have in my heart to share about something special. Takže dnes mám na srdci, abych s vámi sdílel něco speciálního. About purity and holiness. O čistotě a o svatosti. And I believe that God called us to live in purity and holiness. A já věřím tomu, že Bůh nás povolal k tomu, abychom žili v čistotě a svatosti. Especially as believer. Zvláště my, jakožto věřící. It pleases God to be pure and be holy. Bohu se líbí, když jsme čistí a svatí. But as well it lead people as example. A také to vede lidi k příkladu. We are the light of this world. My jsme světlem světa. The salt of the earth. My jsme solí světa. Amen. Amen. So let's go in 1 Thessalonians 4. Takže podíváme se do 1. Tesalonickým 4. kapitoly. Kapitoly. And verse 7. A verše 7. 1. Tesalonickým 4:7. For God did not call us to be impure, but to live a holy life. Neboť Bůh nás nepovolal k nečistotě, nýbrž k tomu, abychom žili ve posvěcení. It's very simple. Je to tak jednoduché. He asked us to be pure. Poprosil nás, požádal nás, abychom byli čistí. And to live a holy life. Abychom žili svatý život. And today when I see the church, a dneska, když jsme v církvi, or at least in France, když se dívám na církev, alespoň na církev ve Francii, I can see that some people that they believe in Jesus, vidím, že někteří lidé věří v Ježíše, they worship him, oni ho chválí, but I think still living in the world, ale pořád žijí ve světě. Still say, oh, Jesus is my God, oni říkají, Ježíš je můj pán, but on the other side they are going to party, smoking weed, ale potom jdou na party, kouří trávu, drunk every weekend, berou drogy každý víkend. Watching pornography. Koukají se na pornografii. And I was wondering why. A já jsem si říkal proč. And actually they say, some people say, oh, you have those people that say, oh, God forgive me. Ale někteří lidé říkají, jo, Bůh mi odpustil. They say, oh, the grace of God is so good. Říkají, Boží milost je tak dobrá. He forgive me so I can live in sin. On mi odpouští, takže já můžu žít ve hříchu. On the other hand. Ale na druhé straně. You have some people that try with their own strength to take over the temptation. Na druhé straně jsou lidé, kteří vlastní silou se snaží zvítězit nad tím pokušením. They have like they are struggling maybe with pornography. Možná zápasí s pornografií. And with their own strength to say, oh, I will put away my phone. A s vlastní silou ve vlastní síle říkají, oh, já odložím ten telefon. I will try to think about my grandmother. Budu přemýšlet místo toho nad svou babičkou. But it doesn't help. A nepomáhá to. Because when the temptation is the head, protože když to pokušení je v hlavě, they go on the phone, tak jdou na telefon, and then it's done. A potom už to je. And you know, if we go into Galatians 5, a víte, když se podíváme do Galatským 5. kapitoly, verse 19, do verše 19. It's written that the acts of the flesh are obvious. Je tam napsáno, že skutky těla jsou zřejmé. Sexual immorality, impurity and debauchery. Jsou to cizoložstvo, smilstvo, nečistota a bezuzdnost. Idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions and envy, drunkenness, orgies and the like. A tak dále. takže Jsou to věci, které se protiví duchu a duch se protiví tělu. Skutky těla jsou jasné. Je to sexuální nečistota, jsou to věci, jako je modlářství, čarodějnictví, je to hněv, je to závist, je to vlastní ambice,
Je to opilství, jsou to orgie a věci tomu podobné. A lidé, kteří tyto věci dělají, tak nebudou nezdědí Boží království. It's pretty clear. Je to jasné. We cannot live like that. Tak nemůžeme žít. This is following the flesh. Tohle to je následování těla. And some people have told you they use the grace of God to say, yeah, I can sin. A někteří lidé říkají, jo, jakože já můžu hřešit. But as church we need to live in purity. Ale jakožto církev máme žít v čistotě. We should have this desire to live in purity. Měli bychom mít tuto touhu žít v čistotě. But you know what? I have a good news here. Ale víte co? Já mám dobré zprávy. The grace of God is here. Boží milost je tady. The grace of God is a favor and the power that we don't deserve. Boží milost je to, co si nezasloužíme, ta dobrota, kterou si nezasloužíme. It's a power that allows us to do things that we cannot do by ourselves. Je to ta síla, která nám pomáhá dělat věci, které bychom sami nezvládli. And the grace of God empowers us to live holy. A Boží milost nám dává sílu žít ve svatosti. Because he sent us the Holy Spirit. Protože nám poslal Ducha svatého. The grace of God is the key for freedom. Boží milost je tím klíčem ke svobodě. If we go in Titus 2. Pokud se podíváme do Tita 2. kapitoly, verse 11 to 12. Do 11. až 12. verše. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passion and to live self-controlled, upright and godly life in this present age. Zjevila se tudíž Boží milost, která přináší záchranu všem lidem a vychovává nás, abychom se odřekli bezbožnosti a světských žádostí a rozvážně, spravedlivě a zbožně žili v tomto věku. So basically he said that the grace of God gave us the power and gave us the strength to say no to temptation, no to sin. Takže on jednoduše říká, že je to ta Boží milost, která nám dává sílu odřeknout se a říct ne tomu hříchu. Give us the power to be free. Dává nám tu sílu být svobodnými. And give us the choice to choose between okay, I want to sin, I want to live ungodly passion. A dává nám to rozhodnutí mezi tím ano, chci hřešit a chci být tím otrokem hříchu. Or walking as well, walking in the flesh like we read in Galatians 5. A chodit v tom těle podle těla, tak jako jsme četli v Galatským 5. kapitole. But the grace of God gives us as well the choice to choose between to choose God's way, to walk in the Spirit. Ale Boží milost nám také dává tu možnost chodit po Božích cestách, chodit v cestách Božího ducha. To live in purity and holiness. Abychom žili v čistotě a svatosti. The grace of God teaches that. Boží milost nás tomu učí. We can't be tempted. Můžeme být pokušeni. Jesus has been tempted many times in the Bible. A Ježíš byl v Biblii mnohokrát pokušen. But every time he said no. A pokaždé řekl ne. And this grace of God gives us this power to choose. A ta Boží milost nám dává sílu si vybrat. And can give us freedom. A může nám dát svobodu. I'm gonna share my story tonight. A já tento večer s vámi budu sdílet můj příběh. I didn't grow in a Christian family. Já jsem nevyrostl v křesťanské rodině. I didn't know anything about God. O Bohu jsem nic nevěděl. And then one day my parents divorced. A potom se jednoho dne mí rodiče rozvedli. Worst day of my life. To byl ten nejhorší den mého života. It was very hard. Bylo to těžké. I still remember my father taking his gun. Pořád si pamatuju, kdy můj otec vzal svou pistol. Yes, because we had gun at home. Protože jsme doma měli pistol. He wanted to shoot himself. A chtěl se zastřelit. At the last moment he shot at the door. A v poslední chvíli střelil do dveří. And I was very shocked. A jsem byl šokovaný. I was 14 years old. Byl mi 14 let. So after when my parents divorced, I started to use drugs. Takže poté, co se mý rodiče rozvedli, jsem začal brát drogy. To go to party. Začal jsem chodit na party. To drink alcohol. Pil jsem alkohol. And I loved smoking weed. A miloval jsem kouřit trávu. It helped me to forget all my problems. Pomáhalo mi to v tom zapomenout na všechny moje problémy. I was so high, you know, in my room like that. Byl jsem ve svém pokoji a byl jsem úplně jakože odpálený. Watching TV. Koukal jsem se na televizi. Only thinking about the TV and the documentary I was watching. Ano, jsem se přemýšlel na tu televizi a na těmi komentáři, které jsem sledoval. And during the week I was drunk 3 times a week at least. A během týdne jsem byl minimálně 3x opilý. When I was drunk I felt this freedom. Když jsem byl opilý, tak jsem cítil tu svobodu. No limit. Žádné limity. And I did stupid things. A dělal jsem blbosti.
I'm not glad about that. A nejsem za to rád. At that time was very funny. Tedy to bylo směšné. You know, like when, oh, you have been drunk, how so funny, and look how you were. A koukej, jak ty jsi byl opilý, koukej, jak jsi vypadal. And many times I was laughing about myself being drunk. A hodněkrát jsem se smál sám sobě, jak jsem byl opilý. But when today I think about what I did, a když se dneska zamyslím nad tím, co jsem dělal, I'm not proud at all. Tak vůbec na to nejsem hrdý. So then I become drug addict. Takže jsem se stal taky narkoman. And I was looking for drunkenness. A vyhledával jsem opilství. And I tried many times to stop drugs, cigarettes and alcohol. Mnohokrát jsem se snažil přestat kouřit, brát drogy, pít alkohol. Maybe you see I've been to gym. Možná vidíte, chodím do fitka. And I tried to stop drugs with through gym. A snažil jsem se přestat brát drogy skrze fitko. Working hard. Těžce jsem pracoval. Eating well. Dobře jsem jedl. It's true, I managed to stop 3 weeks. A na 3 týdny jsem přestal. But I got injured in my shoulder. Ale potom se mi stalo zranění v mém rameni. I wasn't able to do gym anymore. A já už jsem nemohl chodit do fitka. And I just understood that this is not a solution. A pochopil jsem, že to není řešení. I tried by myself to stop it. Sám o sobě jsem zkoušel přestat. Tried to by myself to stop drugs and alcohol. Zkoušel jsem přestat brát drogy a alkohol. But I could not. Ale nemohl jsem. Impossible. Bylo to nemožné. So one day someone brought me to church. A jednoho dne mi někdo přivedl do církve. It's my wife actually. Je to vlastně má žena. But at that time she wasn't my wife. A tehdy nebyla mou ženou. I heard about Jesus. Slyšel jsem o Ježíši. And I said, okay, it's not for me. A říkal jsem, jo, to není pro mě. I can see later. A možná později. But one day I was so depressed. Ale jednoho dne jsem byl v takové depresi. I was depressed because I looked in the past. Byl jsem depresí, protože jsem se podíval do minulosti. I saw that I failed everything I did. A viděl jsem, že jsem zklamal v každé oblasti. Try to look in the future. Snažil jsem se podívat do budoucnosti. But I saw that no hope for drug addict. Ale viděl jsem, že pro opilce žádná budoucnost není. Yeah, because party, drug, alcohol. Protože party, drogy, alkohol. What hope can you have? Jakou naději můžu mít? But that night I went into my room. Ale té noci já jsem šel do mého pokoje. And I bowed my knee. Klekl jsem na koleno. And I said, God. A řekl jsem, Bože. I cannot. Já nemůžu. I'm slave of drug. Já jsem otrokem drog. If you are really the Jesus I heard in the church. Pokud jsi opravdu tím Ježíšem, o kterém jsem slyšel v církvi. Set me free from all my addiction. Osvoboď mě od všech mých závislostí. And fill my heart with your love. A naplň mé srdce tvou láskou. Restore my heart. Obnov mé srdce. And at that moment, at the end of the prayer, his presence came upon me. A v ten moment, na konci té modlitby, jeho přítomnost se soupila na mě. I felt his presence. Cítil jsem jeho přítomnost. His love. Jeho lásku. But even more, he set me free from my addictions. Ale o co více, on mě osvobodil od všech mých závislostí. I stopped drugs. Přestal jsem brát drogy. I stopped alcohol. Přestal jsem pít alkohol. I stopped cigarettes. Přestal jsem kouřit cigarety. And I realized that God is close to us. A uvědomil jsem si, že Bůh je nám blízký. And this is because of God's grace. A to je kvůli Boží milosti. By his power, he set me free. Jeho moc mě osvobodila. A power that I don't deserve. Moc, kterou si nezasloužím. But that he want and is willing to give to you. Ale kterou chce, kterou ti touží dát. But it can be I got free like that. Já jsem byl osvobozený takhle tak. But sometimes can be a process. Ale někdy to může být proces. You know when I became Christian? Víte, když jsem se stal křesťanem? I was still broken because of the divorce of my family. Tak jsem byl pořád zlomený kvůli rozvodu mých rodičů. I still had anger against my mother. Pořád měl nenávist vůči své matce. Every time I spent time with my mother. Pokaždé, když jsem trávil čas s mou mámou. We were fighting. Tak jsme se hádali. And every time it went very far. A pokaždé to zašlo daleko. And my wife said, "Xavier, you still have anger against your mother." A já jsem viděl, já mám pořád hněv vůči mé mámě. And she was right. Říkala mi to má žena a měla pravdu. I strive with all my strength to be more kind, to remove this anger, to forgive my mother. A z vlastní síly jsem se snažil být hodnější a nějak to odpustit mámě a zbavit se toho hněvu. Impossible. Nemožné. Every time I went to her, spent time with her, we were fighting. Pokaždé, když jsem šel za ní a trávil s ní čas, tak jsme se hádali. So, takže I started to pray God. Jsem se začal modlit. God, I cannot by myself. Bože, já to sám nedám. But you can change me. Ale ty mě můžeš proměnit. You are the only one that can change me. Ty jsi ten jediný, který mě můžeš proměnit. You can heal my heart. Ty můžeš uzdravit mé srdce. Instead of anger, you can bring peace and joy.
Místo hněvu ty můžeš přinést radost a pokoj. It took some weeks. A pár týdnů to trvalo. But one day I realized that I was not fighting anymore with my mother against my mother. Ale jednoho dne jsem si uvědomil, že už se svou mámou nezápasím. It was such a freedom. Byla to taková svoboda. And this is God as well. A to je Bůh taky. God grace is a power. Boží milost je silou, mocí. That can bring solution where we cannot do by ourselves. Která může přinést řešení tam, kde mi to nezdá. And I want that Gabby share his story as well. A teď i já budu sdílet svůj příběh. Víte, tak jak říkal Xavier, i já mám ten příběh, kdy jsem vyšel z temnoty do světla. A je to příběh, který teď s vámi budu sdílet, příběh, který už mnozí z vás slyšeli, ale i tak věřím, že to může být pro pozbuzení pro mnohé z vás. A víte, já jsem vyrostl v křesťanské rodině, takže možná mnozí z vás si říkají, to já taky. A od nás se očekává, že budeme žít ten svatý život, že jsme takový ti svatoušci v církvi, kteří si nikdy ničím těžkým neprojdeme, ale mnohdy je pravda, je opak pravdou. A když jsem byl mladší, znal jsem Boha, slyšel jsem o Bohu, jenže když jsme se přestěhovali s celou mou rodinou do Anglie, tak z několika důvodů, a věřím, že to bylo i z toho důvodu, že jsem cítil tu prázdnotu ve svém srdci, věřím, že to bylo i z toho důvodu, že jsem možná nepřijímal tolik otcovské lásky, kolik bych potřeboval, ale mnohdy je to více do důvodu, tak jsem se stal závislým na pornografii. A snažil jsem se právě touto závislostí nějak naplnit tu prázdnotu uvnitř. A říkal jsem si, že ze začátku, že to je to, co jsem hledal, protože že jo, co si budeme, hřích ze začátku vždycky vypadá, že to je to správné, že to je to, co jsme celý život vlastně hledali. A připomíná se mi teď i to přirovnání, co je v Biblii napsané, že když to dáš do úst, tak to je sladké. Ale v momentě, když to přijde do břicha, tak se to stává hořké. A to stejné bylo i u mě. Ze začátku to vypadalo jako něco úžasného, ale čím více jsem v té závislosti byl, tím více jsem si uvědomoval, že mi to vlastně nic nedává. A že se cítím ještě více prázdný. A možná někteří si říkáte, jo, já jsem tam taky. A došlo to tak daleko, že samozřejmě ta prázdnota mi vedla k depresím, čak mi nic nenaplňovalo. O Bohu jsem slyšel, ale nežil jsem s ním. A došlo to až tak daleko, že jsem měl sebevražené myšlenky. A pro mě to byl ten moment, kdy jsem si uvědomil, že to zašlo až moc daleko. Byl to ten moment, kdy jsem říkal, Bože, já jsem tebe celý život věřil, ale nežil jsem tak, jak bych měl. Prosím, pomož mi. A víte, Xavier říkal o tom, že on byl z drog uzdravený a osvobozený okamžitě, ale u mě to tak nebylo. U mě to byl proces. A ten proces bolel. A hodně bolel. A byl to proces, který byl potřebný. Proces, kdy Pán Bůh uzdravoval mé srdce, mé myšlenky, kdy proměňoval to, jak jsem viděl lidi. A víte, lidi, kteří si procházejí osvobozováním od různých závislostí, tak možná můžou potvrdit to, že hodněkrát si člověk už myslí, že zvítězil a zase padne. Zmyslí, že už si vítězil a zase padne. A říká si do pytle, tak co? To nikdy neuvidím vítězství. Ale víte, jak se jí týká největším bitevním polem, je právě naše mysl. A ty myšlenky pořád budou přicházet. Protože ďábel ví, kde jsou naše slabé místa. Ale co my si musíme uvědomit, je, že máme Boží milost, která je tou silou. Je tou silou, aby nám dala vítězství. Amen. A že i když padneme, nepoužíváme to jako výmluvu, ale spravedlivý, kdyby 7x padl, tak znovu vstane. Takže pokud ty procházíš něčím podobným, a máš ty myšlenky, kdy ti ďábel namlouvá, ty nikdy svobodný nebudeš. Koukej se na sebe, zase si to zvoral. Tak my můžeme přijít s Boží pravdou a říct, já jsem více než vítěz v Kristu. Já mám tu svobodu přijít před Boží trůn, před Boha, který stvořil celý svět a říct, táto, promiň. Já jsem to zvoral. Ale Boží milost je větší než naše páry. Amen. Amen. So maybe you wonder why? Takže možná si říkáte proč? I ask Gabby to share a story. Proč jsem chtěl, aby Gabby s vámi sdílela svůj příběh? I do believe that pornography is
present in many people, the struggling. Víte, já věřím, že pornografie je zápasem mnohých lidí. I was looking on internet. Díval jsem se na internet. And I was looking a survey that has been made in USA. A díval jsem se na průzkum, který byl dělán v Spojených státech amerických. It's about Christians. A týká se to křesťanů. And pornography. A pornografie. If you take between people between 18 and 24 years old. Pokud se podíváte na lidi mezi 18 a 24 lety, 76% of them actively search for porn. 76% aktivně vyhledává pornografii. 76%. 76%. So basically what's mean here? Takže co to znamená tady? If I take randomly 10% between 18 and 24 here tonight. Pokud z vás vyberu asi tak 10% mezi 18 až 23 lety. There is a big chance that 7 of them are watching porn. Takže pokud vezmu 10 z této místnosti, tak je velká pravděpodobnost, že 7 z vás vyhledává pornografii. It's so easy to access porn. Je to tak jednoduché just najít that, porno. We all have a phone. Všichni máme mobil. You know when for drug I needed to go in the street to buy the drug and everything? Víte, když jsem byl závislý na drogách, tak jsem musel jít do ulic a koupit si drogy. I was able to do this effort to get my drug. A tohle to jsem dělal proto, abych získal svoje drogy. This is even easier. A tohleto je ještě jednodušší. So it's very a big problem. A takže je to velký problém. But I do believe that God wants to heal some people, to change some people tonight. Ale věřím, že Bůh chce proměnit a osvobodit některé lidi dnes. That God wants to set you free tonight. Věřím, že Bůh tě chce dnes osvobodit. Not only from a porn addiction. Nejenom z závislosti na pornografii. Can be drugs, cigarettes. Může to být drogy, cigarety. Alcohol. It can be a healing process in your heart. Může to být proces uzdravení ve tvém srdci. Anger. Hněv. Anxiety. Možná úzkost. A lot of things like that. A mnoho věcí. But I want to share three last things. Ale chci s vámi sdílet tři poslední věci. First things. Tři věci. Don't say, oh God, if you want to set me free, then do it. První věc, neříkejte, Bože, pokud mě chceš osvobodit, udělej to. Because a lot of people are accusing God to not set them free. Protože hodně lidí viní Boha z toho, že je neosvobodil. God, if you want. Bože, pokud chceš. God is willing to heal you. Ale Bůh vás chce uzdravit. God is willing to make you pure and holy. Bůh vás chce udělat svaté a čisté. We are not Muslim that say inshallah. My nejsme muslimové, abychom říkali inshallah. Muslim they believe that God he will do what he want to, whatever he want to do. Muslimové věří, že Bůh udělá cokoliv chce udělat. Or maybe you will be saved. Možná budu zachráněný. Maybe not. Možná ne. Maybe you will be pure. Možná budeš čistý. Maybe not. Možná ne. No, we ne. Have a God that is righteous. My máme Boha, který je spravedlivý. And holy. A svatý. We have been created to be with him. Byli jsme stvořeni, abychom byli s ním. We have been created to be holy. Byli jsme stvořeni, abychom byli svatí. And he gave us the power to be holy. A dal nám tu moc být svatí. Hallelujah. Hallelujah. And don't say as well. Oh, a neříkejte taky. I will never be free until you want to set me free. Já nikdy nebudu svobodný, dokud ty mi nebudeš udělat svobodným. It's the same thing. To je to stejné. You give to God the responsibility of your sin. Ty dáváš Bohu odpovědnost za tvůj hřích. Because God is willing to change you. Protože Bůh tě chce proměnit. And the Holy Spirit want to help you. A Duch svatý ti chce pomoct. And to have his way in you. A proudit s tebou. Second things. Druhá věc. You need to know and believe the truth. Ty potřebuješ znát a věřit pravdě. Why do we need to read the Bible? Proč musíme číst Bibli? Of course to know more about Jesus. Samozřejmě, abychom viděli více o Ježíši. But he gave us some instructions. Ale on nám dal některé instrukce. What he's waiting for about us? What he's willing? What his will for us? Jeho vůle pro nás. He want that we are pure and holy. Chce, abychom byli čistí a svatí. And he gave us some promises inside. A dal nám uvnitř některá zaslíbení. We need to believe and the truth. Musíme věřit pravdě. So when you start to believe that you can change. Takže když začneš věřit tomu, že se můžeš proměnit. God send because of God's grace you can change. Že díky Boží milosti se můžeš proměnit. And that he is willing to make you pure and holy. A že chce udělat svatého a čistého. Then everything can start to change. Potom se všechno může začít měnit. You need to pray the truth. Musíš se modlit pravdu. To confess the word of God. Vyznávat Boží slovo. And to ask by faith. A prosit ve víře. Because for the Christian that say, oh God is because of God's grace I can sin. Protože křesťané, kteří říkají, já kvůli Boží milosti já můžu hřešit. This is not true. To není pravda. For those who say, oh I cannot try to with all my strength.
A pro ty, kteří říkají, o, já se snažím se vší své síly. I cannot overcome this temptation of this sin. Já nemůžu zvítězit nad tímto pokušením hříchu. Maybe it's God that God doesn't help love me. Možná mě Bůh nemiluje. This is wrong as well. To je taky špatné. He sent us his grace. On nám poslal svou milost. Third things. Třetí věc. Accept your weaknesses. Přijmi své slabosti. Because you know I've been fighting with my own strength. Protože víte, já jsem se snažil zápasit svou vlastní silou. And I didn't want to feel weak. A nechtěl jsem se cítit slabý. But actually when we surrender to him, ale když se mu vydáme, he start to when we are humble in front of him, když jsme před ním pokorní, is when the grace is active. Je to ten moment, kdy jeho milost je aktivní. Because God give grace to the humble. Protože Bůh dává milost. And resist the proud. Dává milost pokorným, ale protiví se pyšným. When we fight with our own strength, když zápasíme svou vlastní silou, it's most of the time because we are proud. Mnohokrát je to, protože jsme pyšní. You know, as man, I'm like that. Jakožto muž jsem takový. I have this pride. Mám tu píchu. I want to lift heavy weight. Chci zvedat velké váhy. You know, like I want to show that I'm able. Chci ukázat, že to můžu. But you know, when it's come in the spiritual heart, ale co se týče duchovního srdce, in your soul, ve tvé duši. Yeah, this is very hard to change. To je těžké změnit. Cannot change by yourself. To nemůžeš sám proměnit. Only God can change you. Jenom Bůh tě může změnit. Only God can heal you. Jenom Bůh tě může uzdravit. So, you know, you need to surrender to God. Musíš se vydat Bohu. Surrender all the problems. Vydat mu všechny problémy. If you are, if you have anxiety, depression, whatever. Pokud máš možná deprese, úzkosti, cokoliv. Or maybe you have a sin in your heart. Nebo možná máš hřích ve svém srdci. And you try to be free of that. A snažíš se od toho být svobodný. And you try by yourself to be free. A snažíš se vlastní sebou být osvobozený. But you cannot. A nemůžeš. You need to give that to God as well. Musíš to také vydat Bohu. To ask him. Požádat ho. God, give me your grace to overcome this sin. Bože, dej mi tvou milost, abych zvítězil nad tím hříchem. Trust me, he will help you. A věřte mi, on vám but pomůže. You need to surrender everything to him. Ale musíte mu všechno vydat. And I will share a story. A budu s vámi sdílet příběh. About how do we surrender everything to God? Jak vydáváme všechno Bohu? Do you know the 10 room story here? Zná někdo příběh o 10 místnostech? Someone know the 10 room story? Zná někdo příběh o 10 místnostech? Not your people. I'm asking to mimo the people. Mimo it's a famous story that Reinhard Bonnke created. Je to známý příběh, který vytvořil Reinhard Bonnke. And it's my favorite story. A je to můj nejoblíbenější příběh. So it's about a story about a rich guy. Takže je to příběh o bohatém mladíkovi. That has had a big house. Který měl velký barák. With 10 rooms inside. S 10 místnostmi uvnitř. 5 upstairs. 5 nahoře. 5 downstairs. 5 dole. And one day he heard a gentle knock at the door. A jednoho dne uslyšel něžné klepání na dveřích. The young guy, the rich guy went to the door, opened the door. A ten mladík šel ke dveřím a otevřel dveře. It was Ježíš. Byl to Ježíš. He was sounding like he was like the son of the sun. Svítil jako slunce. Shining like the sun. Svítil jako slunce. And the rich guy said, "Oh, I know you are Jesus." A ten mladík říkal, já tě znám, ty jsi Ježíš. You are the one that bless people. Ty jsi ten, který žehnáš lidem. You are the one that set free people. Ty jsi ten, který osvobozuješ lidi. You are the one that bring peace, life and joy. Ty jsi ten, který přinášíš radost, pokoj a život. I want to welcome you in my life. Come in my house. Já tě chci přivítat do mého života, pojď do mého domu. So Jesus went into the house. Takže Ježíš vyšel domů do domu. And then the rich guy said, "I will give you the best room." A ten mladý řekl, já ti dám ten nejlepší pokoj. The room upstairs, room upstairs. Pokoj nahoře. The biggest bathroom. Největší vana, největší koupelna. Biggest bed. Největší postel. With a big TV. S velkou televizí. You will enjoy it, Jesus. Prostě si to užij, Ježíši. So Jesus as a gentleman said, thank you so much. A Ježíš jako gentleman řekl, moc děkuji. He went upstairs. Šel nahoru. And then the night came. A potom přišla noc. A terrible knock. Hrozné klepání. The rich guy was surprised. A ten bohatý mladík byl překvapený. He went open the door. Šel otevřel dveře. A bit. Trošičku. And then he was a devil. A byl tam ďábel.
The rich guy say, I know you. Ten mladý řekl, já tě znám. You're the one that torment people. Ty jsi ten, který mučíš lidi. That oppress people. Který svazuješ. You fill them with temptation. Ty je plníš pokušeními. You lead them to watch pornography. Ty vedeš k tomu, aby se koukali na porno. You lead them to have anger against your mother and your sisters. Ty vedeš k tomu, aby měli hněv proti matce a sestře. I don't want you in my life. Já tě nechci ve svém životě. So he started to close the door. Začal zavírat dveře. Too late. Ale už bylo pozdě. The devil already had this little toe between the door and the wall. Ďábel už měl mezi futry a těmi dveřmi svůj malý prst. You know how it works with the devil? A víte, jak to funguje s ďáblem? It's the same. Every time it starts with small things. Vždycky to začíná malou věcí. A small thought. Malou myšlenkou. That became a temptation. Která se stala pokušením. And then you fall into sin. A potom padáš do hříchu. So the devil started to put his elbow. Takže ten ďábel začal dávat loket. His knee. Koleno. And went to the house. A vešel do domu. Fighting the rich guy. A bojoval s tím mladíkem. All the night. Celou noc. But the rich guy was no match against the devil. A ten bohatý mladík neměl prostě šanci. He was filled with bad thoughts, with temptation. Byl naplněn špatnými myšlenkami a pokušeními. Fell into sin. Padl do hříchu. And then the dead came. A potom přišel den. The devil left. A ďábel odešel. And Jesus went down. A Ježíš se stoupil. The rich guy say, Jesus, where were you? A ten bohatý mladík říkal, Ježíši, kde jsi byl? You didn't hear the devil was here tonight? Ty jsi neslyšel, že dneska tady byl ďábel? It was so hard. Bylo to tak těžké. I sinned. Já jsem zhřešil. And Jesus said. A Ježíš říká. But I was upstairs in the room that you gave to me. Ale já jsem byl nahoře v tom pokoji, který I still have one room. Já pořád mám jenom jeden pokoj. The rich guy say, oh, I understand Jesus now. A ten bohatý mladík říká, o, Ježíš, už to chápu. I will give you 5 rooms out of 10. Dám ti 5 místností z 10. The best rooms upstairs. Nejlepší pokoj nahoře. You will have the best view. Bude mít ten nejlepší výhled. So Jesus as a gentleman took it and said, thank you so much. Takže Ježíš jakožto gentleman to vzal a řekl, moc děkuji. He went upstairs. Šel nahoru. And then the night came. A potom přišla noc. A terrible knock at the door. Hrozné klepání na dveřích. The rich guy was surprised. A ten bohatý mladík byl překvapený. And he thought, oh, I gave 5 rooms to Jesus. Maybe it's not the devil. A říkal si, oh, já jsem dal Ježíši 5 pokojů, možná to není ďábel. Maybe it's my friend. Možná to je můj přítel. So he went to open the door. Tak šel otevřít dveře. And it was the devil. A byl to ďábel. But too late, the little toe was between the wall and the door. A už bylo pozdě, protože už měl malý prstík mezi dveřmi. And like the previous night, he went into the house. A stejně jako minulou noc vešel do domu. Fighting the rich guy. A zápasil s tím bohatým. All the night. Celou noc. And it was horrible. A bylo to hrozné. And then the day came. A když přišel den. The devil left. Ten ďábel utekl. And Jesus came down. A Ježíš se stoupil dolů. The rich guy was angry. A ten bohatý mladík byl naštvaný. And shouted to Jesus, where were you, Jesus? A křičel na Ježíše, Ježíši, kde jsi byl? What is wrong with you? Co je s tebou špatně? Why the devil has still power in my life? Proč má ten ďábel pořád nade mnou moc? Why I'm still filled with sin and temptation? Proč jsem pořád naplněn pokušením a hříchem? Why it was so hard last night? Proč to bylo minulou noc tak těžké? Where were you, Jesus? Kde jsi byl, Ježíši? And Jesus said to him. A Ježíš mu řekl. My friend, můj přítel, you gave me 5 rooms upstairs. Ty jsi mi dal 5 místností nahoře. And then Jesus, the rich guy said, oh, understand Jesus, no. A ten bohatý mladík řekl, oh, Ježíši, už to chápu. I will give you all the rooms. Dám ti všechny pokoje. Except one. Kromě jednoho. In the last room I will put all the bad things that you don't like. Do té poslední místnosti dám všechno, co se ti nelíbí. All the things that I want to keep secret far away from you. Ty věci, které chci před tebou skrýt. Is that thing, dark thing, ugly thing, you won't like it. Je to temný hřích, jsou to škaredé věci, to nechceš vidět. As well some struggling inside. I nějaké zápasy uvnitř. You won't like it. Nebude se ti to líbit. And so Jesus, a gentleman, said thank you. A Ježíš jakožto gentleman řekl děkuji. He went upstairs in the best room. Šel nahoru do svého nejlepšího pokoje. And then the night came. A potom přišla noc. So the rich guy was surprised. Ten bohatý mladík byl překvapen. But he thought I gave almost everything to Jesus. A říkal si, já už jsem dal skoro všechno Ježíši. Maybe the neighbor. Možná soused. He went to open the door. Trošičku otevřel dveře. And guess who were there? A hádejte, kdo tam byl? Devil. Ďábel. Exactly the devil. Ďábel. The same the rich guy started to close the door. A ten bohatý mladík začal zavírat dveře. Too late. Pozdě. The devil came to the house. Ďábel přišel do domu. Was fighting against the guy. A zápasil s tím mladíkem. The guy was no match. A ten mladík neměl šanci. He filled the rich guy with fears and tears. Naplnil toho bohatého mladíka strachem a slzami. He was so hard, he almost gave up. Bylo to tak těžké, že se skoro vzdal. With many
suicidal thought. Měl mnoho sebevražených myšlenek. He almost gave up. Skoro už to vzdal. But the day came. The devil left. Ďábel odešel. Jesus came down. Ježíš se stoupil dolů. The rich guy was crying. Ten bohatý mladík plakal. Jesus, why? A říkal, Ježíši, proč? Why the devil still had authority on my, in my life? Proč má ďábel pořád autoritu nad mým životem? I almost gave up this night. Této noci už jsem to skoro vzdal. Almost ended my life. Skoro už jsem ukončil svůj život. I don't understand, Jesus. Já tomu Ježíši nerozumím. I want to give up. Já se chci vzdát. And Jesus came to him. A Ježíš k němu přišel. And said, a řekl, my friend, můj příteli, you are still the owner of this house. Ty jsi pořád vlastníkem tohoto domu. And as owner of the house, you need to protect and provide for the house. A jakožto vlastník tohoto domu musíš chránit tento dům a zaopatřovat. I'm a guest in your house, actually. Já jsem jenom hostem ve tvém domě. But I will give you a good idea. A dám ti dobrý nápad. Give me your house. Dej mi tvůj dům. That you become my guest. Aby ty se stal mým hostem. The rich guy understood. Ten bohatý mladík pochopil. Took the key, vzal klíče. Gave it to Jesus. Dal Ježíši. And said, a řekl. Jesus, I want to give you everything. Ježíši, já ti chci dát vše. The good. To dobré. The bad. To špatné. And the ugly. A to škaredé. I give you my life. Dávám ti můj život. Change whatever you want to change in those rooms. Promiň cokoliv chceš v těch místnostech proměnit. Clean this the bad room. Vyčisti ten škaredý pokoj. And transform it from ugly to diamond. A promiň to ze škaredého na diamanty. I'm not the owner of my life anymore. Já už nejsem vlastníkem mého života. So Jesus said, thank you so much. Takže Ježíš řekl moc děkuji. He went upstairs. Šel nahoru. And then the night came. A potom přišla noc. The rich guy was surprised. Ten bohatý mladík byl překvapený. As the door was knocking, his knee was shaking as well. A když někdo klepal na ty dveře, tak jeho kolena se také třásla. On his way to the door. A když šel ke dveřím, Jesus came down. Ježíš se stoupil dolů. Push him away. Odstrčil ho. And said, I'm the owner of the house now. A řekl, já jsem teď vlastník. So he opened the door. Otevřel dveře. And then the devil was surprised. A ďábel byl překvapený. Because Jesus was shining like the sun. Protože Ježíš zářil jako slunce. He's looking at the number of the door. Podíval se na číslo popisné. At Jesus. Na Ježíše. Number of the door. Číslo domu. At Jesus. Ježíše. He did three steps back. Udělal tři kroky dozadu. Klekl na koleno. And said, my majesty. A řekl, mé veličenstvo. I've come to the wrong address. Spletl jsem si adresu. Hallelujah. Hallelujah. This is how we give everything to Jesus. Tak to vydáváme vše Ježíši. I will ask the worship team to come on stage. A já poprosím chváliče, aby přišli už na scénu. So when we give to Jesus, we don't give 1%, 5%, but we give 100%. Když vydáváme Ježíši, nedáváme 1-5%, ale dáváme 100%. And I'm gonna share something now. A já teď něco budu sdílet. We have been created to live with God. Byli jsme stvořeni, abychom žili s Bohem. We have been created in God's image. Byli jsme stvořeni v Božím obrazu. To have relation with Him. Abychom s ním měli vztah. To live in purity. Abychom žili v čistotě. But to have Him as Lord. Aby byl naším pánem. But He gave us the free will. A dá nám svobodnou vůli. And all of us we messed up. A všichni jsme to zkazili. All of us we sinned. Všichni jsme zhřešili. All of us we have been separated from God's holiness. Všichni jsme byli odděleni od Boží svatosti. But where there is no light, there is darkness, right? Ale tam, kde není světlo, tam je temnota, že jo? The same where there is no God is eternal death. A to je stejné, kde není Bůh, tam je věčná smrt. Hell, emptiness. Je tam peklo, je tam prázdnota. And because of sin, a kvůli hříchu, we are not only gonna die, nejenom, že zemřeme, but we can see many consequences today in the world. Ale vidíme hodně následků v tomto světě. Can be divorce. Můžou to být rozvody. Can be problem of drug. Problémy s drogami. People are dying every day. Lidé každý den umírají. There are wars. A rozvody. There is like a hatred. Je tady nenávist. Pornography. Pornografie. Alcohol problem. Problémy s alkoholem. Cigarettes problem. Problémy s cigaretami. Depression. Deprese. Anxiety. Úzkost. Maybe you feel oppressed. Možná se cítíš skrýčený. But this is not God's plan. A tohle to není Boží plán. God's plan is that we live in with Him. Boží plán je, abychom žili s ním. So it's why He sent His only Son, Jesus Christ, on earth. Proto poslal svého jediného syna Ježíše Krista na zem. He lived the perfect life that no one could live. Žil perfektní život, který nikdo jiný nemohl žít. And basically he was so perfect. A byl tak perfektní. Because he was God. Protože byl Bůh. So he said, I will take all your mistakes. Takže řekl, já vezmu všechny tvé chyby. Take your punishment. Vezmu tvé tresty. The death that you deserve. A taky ten dluh, který si zaslužuješ. And I will die at your place. A já zemřu místo tebe.
So Jesus died at the place on the cross. Takže Ježíš zemřel na našem místě na kříži. But he's not only dead. After 3 days he rose again. Ale nejenom, že zemřel, ale po 3 dnech vstal z mrtvých. And today he is alive. A dneska je živý. And he want to change your life. A on chce proměnit tvůj život. By his grace he want to change your life. Svojí milostí chce proměnit tvůj život. From darkness to light. Z temnoty do světla. From ungodliness to godliness. Ungodliness. Od daleko od Boha, od bezbožnosti ke zbožnosti. He want to come in your heart. On chce přijít do tvého srdce. And to set you free. A osvobodit tě. So, but for that we need to accept him in our life. Ale proto musíme přijmout jej do svého života. And it's very easy. A to je jednoduché. The Bible said that if you confess with your mouth that Jesus is Lord. Bible říká, že pokud vyznáš svým ústy, že Ježíš je Pán. And you believe in your heart that he died and he rose again for you. A uvěří ve svém srdci, že on zemře, ale stál z mrtvých pro tebe. You shall be saved. Budeš zachráněn. But we need to confess him as Lord and Savior. Ale musíme ho vyznat jako svého Pána a Spasitele. Not only as Savior. Ne jenom jako zachránce. But as the King of our life. Ale jako král svého života. And as King, a jako král, we belong to him. My němu patříme. We give him everything. My mu dáváme všechno. And he's the one that's gonna change you. A on je ten, který tě promění. Because he is God. Protože on je Bůh. And he's willing to change you because he loves you. A on tě chce promít, protože tě miluje. Amen.